Vyberte nejhezčí akci prosince. Hlasujte na www.hokejka.cz. Číslo 1 a brněnský útočník Marek Kvapil, který vykoupal litvínovského Jaroslava Januse. Číslo 2 spartianský brankář Jakub Škarek, který se naopak nenechal vykoupat dvojicí rolinek Klimenta. Číslo 3 Juraj Mikuš a jeho zpětná přihrávka na skórujícího Miroslava Holce. Číslo 4 Václav Skuhravý a jeho stahovačka proti Josefu Hrabalovi s gólovým zakončením. Číslo 5 milimetrová dělovka vítkovického Ondřeje Romana. Číslo 6 a znovu Ondřej Roman, ale tentokrát neúspěšný proti skvěle se pohybujícímu Davidovi Honzíkovi. Hlasovat můžete do čtvrtka 12. ledna do 12 hodin. Tři nejlepší akce uvidíte v Bully Hockey živě. Číslo 1 Marek Kvapil. Číslo 2 spartianský brankář Jakub Škarek. Číslo 3 zpětná přihrávka Juraje Mikuše. Číslo 4 klička Václava Skuhravého s gólovou střelou. Číslo 5 přesná dělovka Ondřeje Romana. A číslo 6 brilantní zákrok Davida Honzíka.